jak to vypadalo v kabině o poločase. Slávě dostala gól do šatny na 1-2 a tohle je výsledek rozzuření Jindřicha Trpišovského. On se pak omluvil ze Slovácku. Předpokládám, že to nějak něco bude stát i? My jsme se o tom bavili a ona je to jako, vidíte, že to je papír, takže ta škoda tam je 0-0 nic. Aha. Určitě, kdyby Slovácko chtělo, tak to taky zaplatíme za našeho trenéra. Já jsem rád, že svatý Jindra taky projevil nějakou emoci, takže za mě je to super. Tak mají tam papírové dveře. Nicméně, řekl by si, jako dokázal by si okomentovat tu techniku, jestli to byl kop asi, tak... Já nevím, jak je to vejšce, takže to, tím pádem nejsem schopen to okomentovat, ale minimálně, vidíš ten minimálně průhled, to slušně trefený. To. Ano, ano, ano. A bodlo bych řekl. A je to takový starý bodlo, dobrý bodlo. Že tam je potřeba mít ostříhaný nechty asi dobře, jo, jinak v té botě samozřejmě může dojít. Já vidím vzadu, že jsou všichni ve dřepu, takže bych to řekl, že to je možná dost územně. Takže... Ale pomohlo to zase na druhou stranu, Šmíco. Jo, já myslím, že to pomohlo, ale to k tomu patří, k tomu fotbalu. Jo, zažil jsi to často? Vůbec... Jako hodně to pomohlo, často že je vidět ven. Často ne, myslím, že potom by to ztrácelo ten účinek, kdyby ten každý poločas řval a musel na ty kluky řvát. To znamená, že jednou za čas, proč ne, a asi k tomu měl důvod, prostě dostali ty kluci ten gol do té šatny a to bylo nepříjemný, protože vlastně prodávali 1-0, vrátili se na 1-1 a říkal jsem si, tak teď dohrou poločas a ve druhý půl na to vletěj, no a ten gol po té standardce. Ty centry jsou trošičku nebezpečný, máme s tím trošku problémy, aby řekl jako Slávka, takže na to si musíme dát pozor. No. Já jsem rád, že tam ten zlej je primárně ten Houšťa. Když se čili Jindra, tak to už musí být. A on má, já obdivuju, on v sobě tu emoci nechává a snaží se vždycky to zvládnout. Já obdivuju, jak je korektní a slušný. I na pozápasových tiskovkách. A on tu emoci kontroluje, to, že se tentokrát rozčilil, tak zřejmě ukazovalo to, že potřeboval Hochy vytrhnout z toho. A já jsem rád, že to tady vidíme, jo? My vás máme už moc hezký, to by taky nende furt, jo? Takže ten Jindra udělal... dlouho zvažovali, jestli to zveřejnit nebo ne. Pak jsme říkali trošku tu naši image zase jako posuneme jinam. Nebo ta image, že někdo jde za 25 milionů eur, a co když třeba Bořil odejde za 10 milionů korun třeba? No. Tak to je jako horší hráč, nebo... Ne, na přestup Boři je ve Fortuně, tak je vlastně nejnižší kurz. A my jsme si to nevyložili tak, že je to proto, že je špatný a nepřestoupí. My jsme si to vyložili tak, že ve Fortuně vědí o jeho nabídkách, který na ní přijdou. Jo. Takže oni to berou jako jistotu, proto na to nepřijímají sázky. No ale jak už to máte ty částky, jo? Tak když někdo odejde za 10 milionů korun, tak je to jako nemá nohu nebo... Jo, to už je tak nastavený, že už bolí hlava z těch peněz tady. Někdy může odejít za nižší částku jako projev, že ho jako uvolní, protože už odvedl své služby pro ten klub, víš, tak může jít za menší částky. Může to být taky tak. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.